Ahoj, dneska ti ukážu svůj večerní rituál péče o pleť neboli skincare rutinu, která má mít správně tyto fáze. Můžeš použít kosmetickou čelenku na ochranu vlasů a proti kapající vodě textilní náramky na zápěstí. Nejdříve sáhni po kvalitním odličovači. Já jsem si vybrala tento dvoufázový z mé oblíbené kosmetické řady Essence. Je na bázi vody a oleje, takže odstraňuje i dlouhotrvající a voděodolný make-up. Jednoduše si ho takhle dáš na konečky prstů a masíruješ celý obličej s tím, že se zaměříš na místa, které si ten den líčila. U mě to jsou řasy, obočí a použila jsem dlouhotrvající rtěnku. Na vyčištění pleti použiješ čistící gel a pleťové tonikum. Opět jsem zvolila značku Essence, nejprve čistící gel se silikonovým kartáčkem. Ten já většinou ale nepoužívám, většinou si gel pouze nadesu na konečky prstů a masíruju si s ním obličej. Krouživými pohyby vytvoříš jemnou pěnu. Gel obsahuje extrakt heřmánku, který má protizánětlivé, antibakteriální a sklidňující účinky. Obličej si následně opláchneš vodou a osušíš ručníkem. Pak použij pleťové tonikum. Moje oblíbené je s kolostrem. Můžeš si všimnout, že mám ještě staré balení, nyní si prodává tmavě zelený obal se sprejem, takže se pohodlněji nanáší na obličej. A blížíme se do finále. Pokud se ti stejně jako mě už vytváří kolem očí jemné vrásky nebo trpíš na pruhy pod očima, použij nejprve oční gel. Používám tenhle s kolostrem, který redukuje váčky pod očima, vypíná pleť, osvěžuje oční okolí a stimuluje. Maličkou kapku si dáš na konečky prstů a jemným poklepáváním vmasíruješ do očního okolí. Dále použiješ pleťové sérum. Já volím toto s bakučiolem, které podporuje tvorbu kolagenu. Hydratuje, uzavírá vlhkost, zjemňuje a zvláčňuje. Kromě bakučiolu obsahuje ještě hroznový, arganový a mandlový olej. Ačkoliv jeho báze je olejová, pleť vůbec nemastí, stačí takhle pár kapek nakapat na konečky prstů a jemně vmasírovat do celého obličeje. Nezapomeň ani na oblast kolem krku, pro kterou je taky výživa důležitá. A poslední produkt mojí rutiny je zároveň můj nejoblíbenější. Jedná se o hydratační sorbet na pleť a už když se na něj podíváš, tak vidíš, že připomíná takový jemný, vyšlehaný malinový puding. Jemně voní a ta konzistence je opravdu velice příjemná. Nezanechává mastný film, ale po jeho nanesení máš pocit, jako by se ti pleť zahalila do takové jemné heboučké deky a už to nanášení toho krému je takové velice příjemné a relaxační. Tento sorbet obsahuje výtažek z damašské růže, ta podporuje zmírnění únavy, regeneruje a osvěžuje. Tak to je všechno, cítím se skvěle a přeju ti dobrou noc.